Takže dobrý den, nacházíme se na půdě střední zemědělské školy v Chrudimi a sešli jsme se zde proto, abychom si ukázali, kolik medu může být v běžném termosolárním úlu. Tento úl nebyl připravován pro snůšku, proto není třínástavkový, ale je pouze dvojnástavkový. A to z toho důvodu, aby tady šla testovat termosolární léčba už v časných jarních měsících. Tento úl nemá ani mateří mřížku. Já tady vedle sebe mám svoji bývalou studentku, slečnu Terezu Lojdovou, která mě bude pomáhat. Já každý ten rámek výjmu z úlu, zbavím ho včel a ona ho zváží na mincíři, budou zapsány veškeré hmotnostní charakteristiky a potom se podíváme, kolik v tom úlu vlastně bylo medu. Jo? Takže jdeme na to. Čtyři 29, jo? Tak to je neuvěřitelný. Myslím, že tento záběr nepotřebuje obsáhlý komentář. Vidíme, že v tenkostěném nástavku, do kterého byly ty rámky přemístěny, máme poctivých 33 kg medu, protože hmotnost celková činí 37,5 kg. Domnívám se, že to je velmi důstojný vstup termosolárního úlu do praxe, protože jeho výnos je o 100% vyšší, než je průměrný výnos v jiných typech úlů na stejném stanovišti.